vítám vás u nového videa. Zároveň vás vítám na kanále Se psy s láskou a respektem. Já jsem Karolína a Fan je tady pode mnou. A to dneska neuvidíte, protože tady v tom videu si ukážeme tři jednoduché recepty na psí pamlsky. A myslím si, že je fajn upít si někdy pamlsky doma, protože přeci jenom víte, co do toho dáváte. I když se určitě všichni snažíme kupovat ty pamlsky kvalitní, ale myslím si, že nikdy není nad to udělat si je doma sám nebo sama. A myslím si, že se můžeme pustit rovnou na to. Tak, ukážeme si teda, co budeme potřebovat. Tak rozhodně ovesní vločky, ty využijeme u dvou receptů. Kuřecí játra, vajíčka, kokosový olej, pak tuňák, kupovala jsem v přírodním nálevu, můžete použít i ve vlastní šťávě, jablíčko, kelpu a pohankovou mouku. A u třetího receptu budeme používat ovesné vločky, banán a kokosový olej. Co teda nám rozhodně nesmí chybět na ty, nebo může vám to chybět, není to úplně podmínkou, ale já budu využívat i pečící podložku na psí pamlsky, mám ji ve tvaru srdíček a dělají úplně různý ty tvary, můžete si vybrat. A potom tady mám teďka nově koupený vykrajovátka, je to kostička a psí tlapka. Takže to uvidím, jestli využijeme, ale ráda bych. Takže tady to je všechno. U prvního receptu si připravím jeden banán, kokosový olej a hrneček ovesných vloček. Jako první si v míse rozmačkám banán pořádně, aby to bylo téměř na kaši. Ovesné vločky rozmixuju najemno a nasypu k banánu. Potom přidám lžíci kokosového oleje, který je super nechat chvíli odstát v pokojové teplotě, aby se vám s ním dobře pracovalo a dobře se vám vytahoval z té sklenice. A potom všechno jednoduše zpracuju, nejdřív vidličkou a potom použiju ruku. Tak, zpracované těsto si dám na prkínko a rozmačkám ho rukou, budu se snažit co nejvíc rovnoměrně a potom vytáhnu vál a celé těsto si ještě vyválím. Tak, když mám vyváleno, jsem s tím spokojená, tak si vezmu vykrajovátka a začínám vykrajovat. Tady to těsto se vykrajuje trošku hůř a musíte na to dát hodně síly, ale dá se to zvládnout. Nejlepší je ten vykrojený kus toho těsta rovnou vytáhnout a dát ho na plech a nenechávat to na tom prkínku. A když máme hotovo vykrájeno, tak plech dávám do trouby. Troubu mám už rozehřátou na 190 stupňů, stupně budu nechávat a budeme péct cca 10 až 12 minut. Mezi tím, co se nám peče první várka, tak začnu druhý recept. Dám tři lžíce pohankové mouky, dvě vajíčka, trochu kelpy a tuňáka. Tuňáka jsem se rozhodla ještě rozmixovat na takovou kaši, aby se to lepší míchalo, aby v tom nebyly takové kusy. Rozmixovanýho tuňáka dám k ostatním surovinám, zamíchám a když jsem s těstem spokojená, připravím si silikonovou formu a pomocí stěrky to těsto do té formy dám. A než jsem všechno to těsto nacpala do té formy, tak se mi mezi tím upekla první várka, takže jsem mohla rovnou po nadání do formy dávat do trouby.
A troubu mám opět nastavenou na 190 stupňů a pečeme zase těch 10 až 12 minut. A takhle už vypadá první várka, banánovo-ovesný a pamlsky. A tady to jsou ty tlapy, ty jsou obří. A takhle vypadají ty kostičky, jdou krásně lámat a úplně v pohodě 12 minut stačí. A vrhneme se na třetí recept. Tady dávám zase jeden hrnek rozmixovaných ovesných vloček, 3 vajíčka a kuřecí játra, který rozmixuju a naleju je k ostatním surovinám. Všechno smíchám, zjistila jsem, že bych potřebovala ještě trochu víc vloček, tak jsem tam přidala 2 hrsti a znova promíchám. Mezitím se mi dodělaly tu nějakový srdíčka, takže jenom kontroluju. Vypadají krásně, jsou krásně měkký, takže formu vytahuju. A játrový pamlsky jdou do trouby. Dala jsem je zase do té formy a zbytek těsta jsem dala na plech. Udělala jsem takové placičky a játrový se dělají na 20 minut 190 stupňů. A tady už můžeme vidět tu nějakový srdíčka. Jsou krásný, jsou roztomilý, jsou měkký a i pejskovi se budou hezky jíst. A po 20 minutách vytahuju i játrový pamlsky. Zase opět krásně měkký, hotový a nádherný. A jako poslední nesmí chybět zhodnocení upečených pamlsků. Takže začínáme duňákovými srdíčkama. Holky zbaštily a chtěly ještě, takže si myslím, že 10 budu z 10. Pokračujeme banánovými kostičkama. A tady mi bylo zaostření, pořád to chtělo zaostřovat Faňu, ale nakonec se to podařilo a mohla jsem dát holkám taky 10 z 10, nic nevyplivly. Pak pokračujeme játrovýma plackama, ty se krásně lámou, takže úplně v pohodě je můžete rozlámat na menší kousky. Myslím si, že 10 z 10, že holky nemají žádný problém a tady dostali ještě přídavek a byli naprosto spokojení. A za nás to bylo úplně všechno, dejte nám vědět, jak se vám video líbilo, jestli pečete pamlsky doma sami a budeme rádi za každý like, komentář a nezapomeňte odebírat náš kanál. Mějte se krásně a těšíme se u dalšího videa. Ahoj!